Ladies and gentlemen, Assassin's Trojka, to bych řekl, že jste všichni poznali. Ale řeknu vám, Ubisoft dneska nemá zase svůj den. Multiásek nejede, no a singláček se musel asi třikrát nebo čtyřikrát startovat, než si mu konečně chtělo jet. Ach jo, no tak na to bychom už mohli být zvyklí taky, že jo. A tak co, je to jen malá daň za to, že máme takhle dobrou hru, že jo. Jak se říká, i Mr. Ubař se někdy ucne. No ale k dnešnímu programu, jak jste možná pochopili, tak dneska měl být multias, ale není, protože, to jsem právě řekl, proč. Přiláme singláček a proběhneme se pro Bostonu, je, ahoj pasátka, jak jde život. Nedáte si trošku, nevím, co jim to házím, ale očividně to bude nějaké papáničko. No dobře, zpátky k tématu, já jsem chtěl prozkoumat trošku Boston, protože jsem línej sem vůbec chodit. Ano, i s těma hlavníma městcema v rámci kampaně to není moc slavný. Co tady máme, hele, co to je? Prachy. Prachy štrach, tak se na to podíváme. A ona tady koukám, templářská pevnost, co? A to se docela sakra divím, jelikož tady tohleto město už uvládli... Jak se to má člověk vyznat? Ne, lojalisti, lojalisti jsou ti zlí v úvozovkách. Revolucionáři, řekněme revolucionáři, nemyslím, že patrioti je zrovna to nejlepší. Nejlepší, co se dá říct, protože kdo si čte ty bonusový, ne bonusový, kdo si čte ten, nemůžu najít vhodná slova. Kdo si čte, jo, data v animu, co se vždycky vkládá pan, a teď jsem zapomněl jeho jméno, prosím nebýte mě, Sean Hastings, ano, prostě komentáře Seana Hastingse, tak kdo si to čte, tak jistě ví, jsi hodnej nebo zlej pejsek? No prostě kdo si to čte, tak jistě ví, že loyalisti není zrovna moc hodné slovo. Ty jsi zlej pejsek. Co? Ty jsi zlej pejsek. Ty lídáš ten poklad. A začneš štěkat. A přivoláš stráže, co? Na čeče, já ho nechci zabíjet. Vím, že jednou jsem jednoho strážního pejska oddělala. Spousta lidem se to nelíbilo. Počkat. Tak tohle jsou ty pověstné ostré psí smysly. A do prčita, to budu muset vypáčit, co? Já si musím pořídit gamepad. S tím to dopadá úplně jednoduše. Ale já jsem na páčení zámku hrozně... Da prkvančit, už to tam bylo. Nevytahuj to ty čura mrdáne. Víš, já jsem řekl prosté slovo. A to jsem myslel v sebe samozřejmě, to jsem myslel v sebe. Výborně. Ale jak to? Ty jsem se toho sotva dotkl. Já nenávidím, já to asi střihnu. Bé, bože, tohle je prasárna. Nesnáším otevírání druhel. Dobře, ve všech hrách jsem levej, ale žádné jako tady v Assassinovi. Doprči, třeba v Gothiku v tom byla aspoň nějaká logika, ale tady, nazdar. Tak jsi hlídací nebo nejseš? Pejsku. Pejsánku. Aha, takže já ho můžu kuchnout. Takže to hlídací pejsek, který se trošku zasekl. Já ho nebudu kuchovat, co by ho kuchal. Jasně, že to je hlídací pejsek. Hlídací pejsku, tak ty budeš dneska bez večeře. Lituji, ale je to tak. Ale mohlo se dopadnout hůř. Taky tě mohl odkrhnout nějaký šílený indiánský asasín, že jo? Teď pomluvám sám sebe, to snad ne. Ježiš. Na střechu? Ano, výborně. Co budem dělat dál? Tady jsme to vyrabovali, hele, že bych zkusil ulovit nějaký almanach, ten se hrozně blbě chytá. No tak proč ne, aspoň bude seranda, kde je mrcha tamhle. Schválně, hele. Za to, a dobrý. A tak, teďka v Bosnu je to v pohodě, že jo, tady jsou naši vojáci, no naši. Tady nejsou britští vojáci, kteří jsou trošku víc násilnější. A nevím, já mám pocit, že... A řekl bych, že si tím docela... To je taky člověčí jazyku, mám tohleto. Že jsem si tím docela jistý. Že je tady revolucionáři, ale mám ho, to bylo jednoduché. Že tady revolucionáři po vás budou střílet, když se jim nebudete líbit. Co dál, tak tam máme almanach, co jste dá dělat dál? To nechci, že bych... Kouknem se na poštu, proč ne? Se trošku zabavím. Mimochodem, a to jsem chtěl říct, a to jsem určitě ještě neřekl. Já vím, že jste si třeba psali o to, že chcete vidět celkový let's play, a nevím, jestli bych dělal kompletní, ale třeba nějaký misijní let's play bych dělal. Už o tom byla řeč před Vánocema. A já jsem říkal, že to udělám až po Vánocích, až to bude mít většina lidí, tady tuhle tu hru, abych zbytečně nespoileroval.
taky jsem říkal, až vyjde nějaký patch, který to odbuguje. A ten už celá očividně vyšel, protože... Dobrý den, pánové. Protože duhové vlásky jsou už pryč. Už ti lidi v těch animacích nemají ty hypizácké háda. Což je sice na jednu stranu škoda, protože to bylo docela roztomilý. Když měli třeba Indiáni, zapomněl jsem, jak se jmenuje tady... kolega našeho Conora. Zapomněl jsem to, nespomenu si, pardon. Ale jak měl krásné duhové vlásky, které měnily barvu za chodu, což bylo úžasné. Už na druhou stranu aspoň ta hra vypadá reálněji, že jo, protože v téhle té době barevní vlasy až tak moc nefrčely. Dobrý, přišel jsem to. No tak aspoň jsem se trošku proletěl nahoru, hlupáčku Conorovická. Ne, dobře, tak to musím vlézt sám. A to nebyla urážka, že jo, hlupáčku, to je taková... takové familiární oslovení. Vežičko, hlupáčku, tak to bych si mohl vzít rovnou růžovou košilku, kterou mimochodem mám. Já mám růžovou košili, to nekecám, to fakt mám. Naštěstí v takové, nevím, co je to přesně za odstín, ale rozhodně to není plastová růžová, plastovou růžovou nesnáším, to je taková takzvaná Barbie růžová, to je naprostý humus. Ale třeba takovou broskvovou růžovou bych si na sebe vzal. Ale počkat, zpátky ke hře, tohle je Assassin's Creed, tohle není... v jaké hře jde o módu? V Simsech? Možná jo, Sims, tam se dá tuším kupovat oblečení. Krk za to nedám, ale je to možný. No ale já jsem mluvil o tom let's play, že jo. Tak jako nejsem proti, ten let's play můžu teďka udělat. Teď jsem toho schopen. Předtím to nebylo zrovna nejvhodnější, ale teď kočička. Mňau. Já si chci pohladit, ona se měl krát otře, to je škoda. Nevadí. Pánové, kde život? Tak stručně řečeno jsem pro, že jo. Let's play můžu dělat, takže jestli chcete, tak si řekněte, já to udělám. A samozřejmě to mi vždycky respektoval názor diváků. Konec konců proto taky pořadám ty Team Fortress 2 Night, že jo? Protože jste to chtěli, tak každý pátek si s váma hraju. A možná uspořádám nějakou diváckou bitku v nějaké hře, ale předem říkám, že v Assassinovi to nebude. Hele, v Assassinovi se mohlo pořádat divácký bitky, dokud jsem měl, já nevím kolik, dokud jsem měl těch diváků v řadech desítek, jo? To bylo reálný, ale teď, když mám diváků tolik, kolik, já nevím, v řádech tisíců, tak už je to neproveditelný. Ono je i na Team Fortress 2, i když najdu největší server pro 32 hráčů, tak ten server je vždycky plný a to se tam dostane, já nevím, taková desetinka lidí, bych tak typoval, no prostě hrozně málo. Já vím, že jsem to dělal třeba tak, že se jeden čas střídali servery, ale to mi přijde jako zbytečná křeč. Možná někdy si založím třeba vlastní server, půl možno co největší, a pak bychom to dělali tak nějak, že by třeba každou hodinu bylo střídání stráží. Tak kam to bude? Pane? Haló? Já chci interakci, co se děje? Aha, dobře. Tak znovu. Co to? Ta hra zase zlobí. Tohle jsi level 20, to stačilo po pojítku zdál. A už to bylo OK. A co se zase děje? Pro Kristovy rány. Tak chlape, chceš doručit dopis nebo nechceš? No, teď se něco děje. Že by? No sláva, toto trvalo. Co mám dělat? Ano, to není na čas, co? To je dobře, tak se tady stoupnu. Budu si prohlížet zboží, co to je? Co nabízejí? Ryby? Ryby. Musím se napít džusu z aloe vera, protože jsem pořád nemocen. Je, pejsku, ahoj. To je úžasné, jak si člověk může tady ty zvířátka pohladit. Škoda, že třeba nemůžu pohladit mívalka, to by bylo úžasný, ale bohužel to nejde, no. Že to mám doručit té slepici? Aha, já si říkal. Oh, no problem, man. You're welcome. Co dál? Tudy, jo, tak to je docela jednoduchý dopisování tady tohleto. On je dole. Ne, tak jako do vody nevlezu. V tomhle počasí do vody. No, nelez tam. Thank you. You're welcome, man. You're welcome. Já vždycky, když byla zima v Assassinovi, tady v Lakivé Trojce, nikde jinde zima nebyla, tak jsem zásadně nelezl do vody, protože to je vodrž škole. To je Ali. Dám krk za to, že to je Ali. No, možná není, ale vypadá tak. Prostě každý bílej kůň je Ali. No, může být Ali. Ali, kolikátý? Osmý jsem říkal. Thank you. You're welcome, man. Pleasure. Co dál? To je všechno? Ne, ještě jeden bodec, kde je? Tak to se trošku projdu. Inu, proč ne? Tadatatata, půjdu po střeše, jako pravý asesín. Co to bylo? Trošičku bugíček, ale... Nějaký problém, pane?
No, tak tady tyhle jsou hodnější. Budu do kabátnici, už by po mě stříleli, tuším. Ejda, zrada, tady ta střecha končí, půjde to přeskočit, ale jo, půjde, Connor je právě přeskočit, co? Jaký sranda, jak tady běhá po té zasněžené střeši, normální člověk by uklouzl, rozbil si dole hubu, ale on to přejde. Dobrý. Bylo těsný teda. Mě třeba zajímalo, že se spekuluje, kde bude další asasín. Že jo, protože já nevím, jestli třeba půjde něco vyždímat ještě z té Ameriky a z Connora. Jawajs. Jako ona totiž po revoluci, tady toho moc nebylo, že jo. Ona byla ještě takzvaná druhá válka za nezávislost proti Kanadě, nebo respektive proti britské Kanadě tehdy, ale to teda Američani prohráli docela brutálně. A to se neříká, že jo, protože, že jo, Američani neradi přiznávají, že nikde prohrajou. Proto si třeba taky ve hrách z Vietnamu nikdy nehrajete za... Znovu. Proto si třeba ve hrách z Vietnamu nikdy nezahrajete za severní Vietnam, což byla ta vítězná strana, že? Ačka, tady Almanach, ten si vezmu. A na druhou stranu, že jo, tak... Jako není to amerikánská ta hra, to už jsem řekl několikrát. Naštěstí to dělal Ubisoft, tady jsou Francouzi, ale tohle tuším... Dělal to tak do prči, co jsi to udělal, Connore, ty blázne. Jo, vidíte toho Magora? On skočil na toho vojáka. Ale proč to udělal, to nevím, ale já jsem ho nezabil, že ne? Počkej, to si musím zkontrolovat, jestli jsem ho nezabil. Jen jsem mu skočil na hrb. Tady jsem mu schodil pistol, dobrý, nikoho jsem nezabil, ale proč to udělal, to je mi záhadou, já jsem držel normální pohybový kláves, on skočil. Já počkej, to je rychlá stráž. Auais, jsem chtěl udělat kličku, to mi nevyšlo, ale nevěřím. Tak já ji nebudu vraždit, abych je nezabil ani kdyby to byli Britové, znáte mě. Sice Auais, oni střílej. Sice byla to nehoda, hoši, dejte si odjezd, nestřílejte, jaj! Kruci písek, dobře, uděláme to jinak. Tak takhle tohle jsem nechtěl, ale dobře, ale počkej, stop, žebřík. Opovažte se střílet, chlapi. Já bych nezabíjel ani Brity, jak jsem, co jsem vlastně říkal, že jo. Vlastně mimo brutální hry, kde je prostě zabíjení hlavní účel, tak se snažím ve hrách nezabíjet. Proč mě to těší a větší zábava, že jo. Kurva jsem nechtěl. No, jsem skoro mrtvej, já jsem tak úžasně šikovnej. Tleskejte mojí blbosti. Zatleskejte mi, jsem imbecil. Plesk, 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 plesk. Kde mám nějaký seno, kde se můžu schovat do pytle. Dovolením? Já chci doručit ten idiotský dopis, dejte si odjezd, chlapi. Já jste tu má někud má normální les na střechu. Ale pejsek. Asi nedá, co? Oni tak budou prostě utíkat, jako... O, točka, seno, zrada. Ty. Schovám se v potravě pro koně. Jak jsem říkal už v jedničce, teď doufám, že nepřijdou koně z celého čili okolí a nepustí se do toho sena. To by mi sežrali krytí mrchy. Skvělý. Ah. Tak, to máme z krku. To jsme se strapnili dneska krásně. Já nevím, co se to stalo, sakra. No, ta hra občas trošku šaškuje. A tak není mi to za zlé. Já už jsem to řekl znova, je to dobrá hra. Počkat, a já jsem tady něco rozkecel, než tady došlo k té chybičce, že jo, a k tomu Almanachu a pak jak jsem spadl. Spekulovala se o tom, kde bude další asasinský trojka, protože, že jo, no se z toho už nedá moc vyždímat z té americké revoluce. A ta druhá válka za nezávislost, takzvaná, kterou Amici prohráli, tak ta není moc zajímavá z herního hlediska. Finito. Ej presto, co tu máme dál? Čka, tady nějaký... Co je tohle? Misi osvobození, budiš, tak si dáme misi osvobození. Kde to je? To půjdu po střechách, možná... Jako v Americe už tady nic není. Potom, já nevím, třeba válka severu proti jihu, nebo španělsko-americká válka, ale teď si přesně jsem tím jistý tímto počtem. Ale řekli by, že to už by asi Connor měl nějakého syna nebo potomka. Bych tak typoval. Že jo. No, prostě nějaké potomstvo tady. No a... A ne, to je spoiler, to nebudu říkat tohle. To je spoiler. Tady nebudu spoilerovat. No prostě... Dobrá otázka, kde to může být. Že jo, mluvilo se o Egyptě nebo o Japonsku, já si myslím, že třeba Japonsko by bylo lepší. Navíc v Egyptě se bude teďka odehrávat nějaká nová Ubisoftácká hra.
tuším Osiry se to jmenuje, nebo tak nějak, když Předvěst to není maskovací, au, aj jsem měl chytit honor, nějak na to zapomněl. Předvěst to není krycí název pro nového asasína, Chadwick, no ale, myslím, že Japonsko by bylo lepší, představte si, že běžíte po střechách jako ninja a kloužete se po střechách, protože spousta japonských střech jsou tak prudký, že se potom nedá normálně chodit, ale šlo by se sklouznout krásně. Ještě jsem ten ninjovský vybavení, že jo, to bylo úplně super mít ninjovský vybavení. Shurikeny. Nějaký výbušný, no tak bomby jsou už tady, že jo, ačkoliv to až tak pro tu dobu není moc typický, nějaký speciální výbušniny. Jen co měli třeba ninjové ještě za vybavení, samozřejmě měli házecí kunaje. Co je tohle? Počkat, to je nějaký... Je to taková ta mise, jako máme čapnout. I never agreed to be a soldier. What? Mohl chtěl chytit, kam zmizel? Tak. Já nemůžu chytit, jak to? Počkej, já jsem teda něco, teď měl něco udělat? Počkejte, tak tomu nerozumím, co jsem měl udělat? Jak to? Myslím, že mám chytit tohle borce. A jsem ho chytil. Dobře. A s tomu nerozumím. Tak jdeme pokračovat v misi. Co se dá dělat, jižní čtvrt templáři? Aha, dobré práce. Asi budeme zabíjet. No co, asi jste chtěli vidět vraždy, tak budeme zabíjet, co se dá dělat. Já myslím, že takový ninjovský způsoby boje, že jo, hodit oslepující prášek, hodit na ostatní shurikeny, zaútočit, prosekat si cestu, vylezt, že jo, po těch vlnách, po vystřelovacích hácích, co je tohle? Teď si nedával pozor. Nevadí. Půjdeme sem. Templáři sem, templáři tam. A jo, počkej, tak tohle jsem měl udělat, aha, no, tak to jsem nepochopil. No, respektive jsem nedával pozor, co se rád dělá, tak to uděláme někdy jindy. Spěch škodí, co pak je to tady? Může to je... Ano, je to, co mám dělat tady? Pady z toho koně. Prásk. To jsem měl udělat, že jo? Počkat, já se, schoď ho, konore, blbče, schoď ho, ježiš. Tak nevím, mám ho zabít nebo zmlátit, já ho zmlátím. Já jsem řekl konorovi blbec, co, pardon, to jsem nechtěl. Hej, jeden. A nezabil jsem ho, vidíte, jak to je hezky bez násilí? Já vím, že někdo sice psal, že jako, že nenásilná cesta je nudná. No je to nudný, ale... Ale je to správná cesta asasína, protože, a to je chyba říkat, že asasín je nájemný vrah nebo vrah, protože tady asasín vychází z termínu hašašín, neboli člen řadu asasínů. Asasín jako vrah, to se dostalo do angličtiny přes francouzštinu až právě díky řadu asasínů. Takže pozor, je to správně hašašín, neboli asasín, takže zabíjení tady není až tak nutné. Co ty seš zač? Co ty seš zač, chlape? Počkat. Můžu si je pohladit, to je krásný. Ovečky, uiii. To se mi hrozně líbí. Ještě tuhle tu si pohladím, aby nezáviděla. No, všechny mají stejnou animaci, ale je to úžasně roztomilý. Co tady máme dál za akce? Tady asi musím něco... No, ale to je hned tady. Tady asi musím něco to sabotovat a rozmlátit, že jo, už to chápu. To jsem nevěděl. Pobít? Aha, pobít, jasně. Tak si asi vezmu asi tomahawk. Ve, nezabijte je, sakra. Člověče, máte zdrhat. Ježiš, já jsem idiot. Ježiš, já se tam nějak se kryje, pardon. Člověk je zvyklý z té trojky taky. Člověče, nechte se zabít, kreténi, nechte se zabít. Bando, blbečku, dobrý. Tak jsme zabíjeli. To jsem. No, jak jsme zabíjeli, no, tak nebylo smytí. Jako bojovat holýma rukama proti puškám s bajonetem, tak nejsem sebevrah. Jak jsem říkal, nenásilí ano, ale ne za cenu, a do pytle. Jsem nedal pozor, ale ne za cenu toho, že bych zemřel já sám, že jo? To ne. S
jsem možná asasín, ale nejsem sebevrah. O, kam zmizel? Že by byl v té kupce syna? O, nemyslím si, určitě šel to tady tudy po tohleté ulici. Nepřibližuj se. Neskoušej to, já tě varuju. No dobře. Jak to tam zůstalo opřený? To je pravda. Počkej, tak to si vezmu. když mi to takhle, když mi to ta hra takhle nabídla. Ty brďo. Parádička, dobře. Co tu máme dál za úkoly? Najít na to. Misi osvobození. Tak využijeme tady toho, že máme snajperskou pišťůlku a budeme asi... Dobrý den, pánové, mě si nevšímejte, holoto templářská. A teď hoši vypadají úplně jako revolucionáři, ale mají modrý... Ale počkejte. Jo, tak... Myslím, že tohle je důkaz o tom, že... I ty jsem zabíjel, měli modrý uniformy. Já myslím, že tady je prostě jasně vidět, že... Vždy templáři jsou i v řadách revolucionářů. Že jo, protože teď se mojoval určitě s revolucionářskými vojákama. Já myslím, že... Některý britský oddělí měli taky uniformy do modra. Ale základní rozdíl, že jo, tady byl, že Britové měli červené kabáty a revolucionáři měli modré kabáty. Co mám dělat, zastřelit ho? Jeda, já jsem ho zabil. No, ráda se stalo. Jsem doufal, že to udělá jako předtím, že ho to jen postřelí, že se střelí z koně, a tak co. Nabíjej, Conore, nabíjej. Munice je dost. Co tu máme dál? Koukám, že to ještě není všechno, nebo je? Co je tohle? Počkejte, tohle neznám. Tiskař, a jo. No vlastně tiskař. Co tady bostonští rváči? To je nějaký osvobození asi? Kontrakt osvobození. Ergo, to je daleko. No tak počkejte, když už jsem tady. Tak udělám vyhlídku a... A pak asi půjdu udělat ten kontrakt, no, už tady není na koho střílet. A ta možka je sakra silná, já jsem doufal, že stejně jako s tou pistulkou. Teď jsem vypítval jeden náboj, co mi došlo? No nevadí. Náboje si válejí všude, v každé mrtvole, v každém omráčeným, anebo si to koupím u obchodníka, konec konců jsem pracháč, mám na to. Aspoň ve hře jsem pracháč, když už ne v realitě. Dobře. Nehrajem třeba, že bychom ještě příště tady udělali tu templářskou pevnost, nebo jak budete chtít, nebo třeba příště už rozjedeme ten let's play. Jako já se tomu nebráním, já s tím fakt nemám problém. Čup, špatný čudlík. No, k tomhle počasí, to já nevím, že Mr. Conor něco vidí. Jak vyplivl to seno. To je frajeřina. Co je tohle? Moment. Zetka dřevě... No, počkej, když jsem tady, tak to vemu. Jestli je to taková zdržovačka, ale tak co? Hej? Co to kolo jenom? Ok, dobře. Tak a teď ten kontrakt. Šupy to presto. Tak. Ať už je to cokoliv. Ta mužka ta by si mě možná šikla, ale tak co se dá dělat. Jak moc jsem známej? Jenom trošičku. To je dobrý. No problémo. Jak by řekl Švarcík. Dřevěná noha, to je hezké jméno. A až to uděláme až potom. Teďka uděláme ten kontrakt a dáme si... Co je tohle? Zdruhávání plagátů, tak fajn. Taky... Staranda, Assassin's Creed logika. Inkognito. Dobrý. Pobijte půlku italské armády, strněte 4 plagáty a stejně neznámí, všichni na to zapomněli. A taky tuším nějaký memečko, tady tohle. Jdu dobře, víceméně, sice nevím kam. Někam do pr. Co to? Zrada. Dobře, tak. Půjde to? Nepůjde. Conor není tak dobrý, aby porušoval fyzikální zákony. Škoda. Když občas se mu to podaří, že jo? Porušit nějaký ten fyzikální zákoneček. Ach. Tak dobře, když to nejde po stromě, tak to půjde po budově.
Já už jsem to několikrát říkal, že jo. Tam nedoskočí, že jo. Je to moc daleko, tak normálně slezeme. Já už jsem to několikrát říkal, že co se týká... To se nepovedlo. No koukáš, co? Je před tebou se snese borec z nebe a ty ani nemrkneš. Trošku frajer, ne? To jsem chtěl říct, že... Ze všech asasínů jsou asi ve trojce nejhorší města, no, ale ne, že by byly škaredý, to ne, ale jsou nejhorší. Ale zase je tady hezká příroda. Vlastně jediná příroda. Protože předtím moc příroda nebyla, že jo? Kde byla příroda, no? V jedničce byla příroda? Trošku. Když popojížděli mezi těma městama, ale to byla tak, byly takový koridory. Takže nic extra. Ve dvojce tam byly, tuším, nevím jestli Vysočina nebo hory. Tuším, že spíš hory. Ale to byl taky koridor. V Brotherhoodu tam nebylo nic, tam byl akorát venkov, jako Říma, ale to nebylo absolutně nic, jako co by se dalo považovat za přírodu. No a v Revelation tam se občas párkrát vyrazili mimo město, ale jinak jako všechno, no. Takže asi tak. Počkat, co to je? Zase nějaký chytač? Kde? Tady. Já jsem čekal, že na ně on mě viděl, mrška, tak ho chytíme. No problémo, pokud to Connor nezvoře. Hej, chyťte ho! Je to templářský posel! A taky pěkný osel, no počkejte, já si tě chytím! Já si tě chytím! Ježíš, počkat, na co chytit, Connore, co to vyvádíš? Chňap! Vedle, chňap! Tak, a teď si táhni. Netáhneš si, no nevadí. Myslím, že jsi pochopil, kde je tvé místo. Tak, bychom měli, tady nějaký borec spetuje lampu, nebo co to dělá? Vypadalo to, jako kdyby dýchal výpary z vosku. Jestli vody je schlapé, já jsem vám pomohl s obsazením Bosnu a ty mě takhle buzeruješ, jo? Tomu se říká vděk. No, typický americký kolonista. Už jsem o tom jednou mluvil, že jo? A konec konců Sean Hastings o tom taky mluvil. Kdo z vás to hrál, jistě ví, na co narážím. Na jakou týmu. All QTFO, motherfucker. Uiii. Je to ještě daleko? O. 200 metrů něco, to je kousíšek. Už vlastně říkám, když to vidíte, že jo? Tak teď se mi to podaří. Nepodaří, no nevadí. Já to vezmu zkratku mezi... Hele, kráva. Můžu interaktovat? Co to udělá s krávou? Jo, pohladí si krávu. Dobře, no. Tak jo. Co nečekal? Jako krávu jsem si v životě nepohladil. Třeba koně, jo, nebo ovci, to jo. Ale krávu? No, tady to musím zkusit. Když té krávě by to bylo asi volný, jestli si ji někdo pohladí, nebo ne, že? Mimochodem, to jsem taky nepochopil. Urážku, ty si kráva, když kráva je docela inteligentní tvor. Docela. Teď mě nenapadá žádné vhodné přirovnání, ale jako docela inteligentní na to. Nevím, kdyby to porovnal třeba s... Jaký zvíře je málo inteligentní? No jasně, blbou nejapný. Ale tak to by bylo každý zvíře takový trošku mimo. Ale všimněte si, já nevím, kdo z vás třeba je... Já doufám, že nikdo z vás není takový ten městský týpek, že to je tady. Že nikdo z vás není takový ten městský týpek, že nikdy nevyráží na venkov. Já třeba na venkov občas vyrazím. But I couldn't help but notice what you've done. Real good of you. What is happening here? Regulars have taken to conscribing the young ones around here. It's not right. I was thinking that maybe we could do some good together if you had the time. What would you have me do? More of the same, actually. I got a plan cooking, but the folks need to know they've got someone to turn to. Find me when you're done. Tak jo, co mám dělat? Jo, ale aby dokončil to, co jsem říkal. To je tady, koukám, co? Asi jo, no. Prostě... Abych navázal na to, já doufám, že prostě nikdo z vás, nejste na 2-3, že nikdo z vás není nějaký prostě městský týpek, což životě třeba nebyl někde v přírodě na venkově. Doufám, že všichni občas vyrazíte do přírody a že nesedíte půjdu u počítače, jako jo, ale ne, já se občas taky vyrazím na venkov, tak až někdy půjdete třeba kolem ohrady s krávama v létě, tak si všimněte, že oni se na vás dívají, že jsou prostě
vás prostě zaměří a sledují vás, co děláte. Tak já myslím, že to je docela průkaz o inteligenci, protože že jo, většina zvířat, jako těch, které nejsou plachy, které jsou domestikovaní, tak vás bude ignorovat, že? To bych řekl, že kráva je třeba tak inteligentnější než ovce, protože ovce vás bude ignorovat. Kůň ten si vás třeba taky všimne. A třeba takové práce, to se vás všimne, když tam hodíte něco na jídlo, že? Luck, děkuji mnohokrát. To je dobré, tak já jsem tady rozebíral modní trendy. Už jsem to teda rozebíral ve chvíli, kdy jsem natáčel, teď s tím nejsem jistý. Takže budu muset bojovat, co, pánové? Keep your distance. Tak budu muset bojovat, co se dá dělat? Ne, počkat, já to dělám jinak, já si vezmu těžkou sekeru. Pane masakr, always, jo, shiftem sekre, já jsem zapomněl. Cítni, proboha, neza... Chlapi, máte utéct. Rozumíte termínu utéct? To znamená, že vezmete nohy na ramena. Dobrý, jak prostě tou těžkou sekerou se rozmákne a praští je. Teda já nevím, jestli takhle těžkou sekerou po hlavě, tak už by byl tuhej. Ježišmarja, oni různých zaklepal bačkorama. Ale to je vysloveně tragédie. To je vysloveně tragédie, ale tak dobře, tak když je... Ne, počkej, to nejdlej, Konore. Neobírat. Zvednout. Ne, dobře, tak na to kašlu. On zaklepal bačkorama. Idiot. To je pako tohle do prčic. Ale tím, že jsem se tam moc zdržoval, co? To jsem celý já. To je všechno? No asi jo. No já tomu nerozumím. To jednoho borce mi sice líto, ale tak jako bojovat s holýma rukama proti pistoli, no tak já... Jak jsem to říkal... Pušce s bojonetem, to je sebevražda, že jo? Tak můžeš za to sám? Je mi to sice líto, no ale tak nemůžu zachránit vždycky všechny. Kdyby zdrhal a nechal to na mě, na někom, kdo má v ruce obří sekeru. No tak. Tak a mám po bílým koni. Bože, proč tam vlezl, když jsem nechtěl, aby tam vlezl? Fuck logic. No, co se dá dělat, tak. Že jo, nemůžu vždycky zvítězit. Bude, já si kouknu, jestli je to teda všechno a potom bude asi pantalony mimo konec. Já nevím, jak dlouho tady točím, ale podle mě hodně dlouho. Korník shopping, jak je to ještě daleko? Hej, halo. Ach jo, taková dálka. No, výborně. Dobře. You're doing it. The recruiters are scared to go out collecting. We're almost ready to make our move. Aha. Takže musím si jich sundat ještě víc, no. Ale jakož tady nic není. No tak určitě si na to musím dát pozor, na to prolévání krve. Dát si pozor, aby nezařval nikdo, kdo nemá. Ale co, i mistr Assassin se někdy utne. A na to zabíjení moc nejsem taky, že. Tak jak skončíme výhledem na moře. Kde tam není skoro nic vidět, ale budiš. Mohl bych se o tu žileckou koupel. Ne, nejsem sebevrah, to by nebyla o tu žilecká koupel, ale sebevražená koupel. No nic, tak já vám děkuji za pozornost. Mějte se pěkně a Fantalonimo.